Také v letošním roce se mohou návštěvníci hlineckého Betlému potěšit pohledem na fotografie členů fotoklubu Hlinsko. Výstava se nachází jako již tradičně v Pickově domě číslo popisné 178, zahájena byla 24. června a potrvá až do 28. srpna. Letos zachycuje téměř nepřeberné množství témat i způsobů zpracování. Najdeme zde snímky 11 fotografů z Hlinska a okolí, někteří z nich mají své práce na výstavě poprvé. Vystavují zde Přemysl Černý, Petr Zelený, Petra Plisková, Ivo Lána, Jaroslav Kopřiva, Jaroslav Prodělal, Tomáš Troníček, Jiří Zdražil, Radovan Hampejs, Lea Pražáková a Vlasta Ročňáková. Hned na začátku návštěvníka osloví čtyřnozí kamarádi zachycení objektivem Petry Pliskové nebo příroda Vysočiny ve všech ročních obdobích tak, jak ji vidí Jaroslav Prodělal. Na dalších snímcích zavítáme spolu s Tomášem Troníčkem na bílé anglické útesy a fotografie Přemysla Černého nás zavedou do tajuplného a vzdáleného Norska. Zpátky k nám se vrátíme spolu s Jiřím Zdražilem, který nezapomíná na tradici a dokázal věrně zachytit masopustní veselí ve Vortové nebo Studnicích. Lea Pražáková zobrazuje vodu ve všech jejich podobách nebo mosty spojující místa známá i neznámá. Ivo Lána si kouzelně pohrál s Junovatkou alejí a za zmínku stojí i jeho práce s názvem Zlatá přitažlivost. Jaroslav Kopřiva pro návštěvníky objevil tajemství rostlinné říše a jeho ve vodě se zrcadlící slunce bude každý rád hledat i venku v přírodě. Oblíbeným tématem Vlasty Ročňákové jsou lidské postavy a Radovan Hampejs nás překvapí sérií digitálních fotografií s příběhem. Petra Zeleného a jeho rukopis snad ani nemusíme představovat. Bez jeho fotografií si mnozí nedokážou výstavu představit. Přijďte se podívat a nechte se výstavu inspirovat k focení nebo k toulkám přírodou.